Vzorec pro kořeny kvadratické rovnice, ať už řešíme v oboru komplexních čísel nebo v reálných čísel, je pořád stejný. Doufám, že se s ním už dobře obeznámení. Máme dva kořeny, když může být třeba jeden dvojnásobný, tak vypočítáme jako méně b plus minus odmocnina z diskriminantu lomeno 2a, kde diskriminant získáme jako b na druhou méně 4ac. No, pokud řešíme rovnici s reálnými koeficienty, tak je to docela jednoduché, ale protože když ty koeficienty budou reálné, tak b na druhou minus 4ac bude zase reálné číslo, čili diskriminant bude reálný a odmocnina z reálného čísla není takový, zjistit odmocninu z reálného čísla není takový problém, jako zjistit odmocninu z komplexního čísla. No, ale ne vždy, když jsou koeficienty kvadratické rovnice komplexní, jako jsou tady v tomto případě, tak ne vždy nám je komplexní diskriminant. O tom se tady můžeme jednoduše přesvědčit, jaký bude tady diskriminant v této rovnici. Tak b na druhou je méně 3 na druhou, to je 9. A teď méně 4ac, takže méně 4 krát i. A krát c, to je 4i. Krát 4i. No, máme tedy 9. Méně 4 krát 4 je méně 16. A i krát i je i na druhou. A i na druhou je méně 1. Takže máme 9 méně 16. To je 9 plus 16, čili 25. No a pak odmocnina z diskriminantu je tedy pěkné reálné číslo, to je 5. No a teď normálně dosadíme do toho vzorce, který dobře znáte, a získáme kořeny. Takže máme x 1, 2 se rovná méně b, to je 3, jo, méně 3 krát méně 1, to 3, plus minus, odmocnina z diskriminantu jsme zjistili, že 5, takže plus minus 5, a lomeno 2a, kde koeficient kvadratického členu je i, takže lomeno 2i. No. A teď vypočítáme ty dva kořeny. Takže první bude, vezmeme napřed třeba plusko. 3 plus 5 je 8, lomeno 2i. To je 4, lomeno i, když zlomek zkrátíme dvojkou. No, tak ale my ičko samozřejmě nechceme ve jmenovateli, takže rozšíříme zlomek ičkem a dostaneme, když rozšíříme zlomek ičkem, tak v čitateli dostaneme 4i a ve jmenovateli i krát i, to je i na druhou, takže minus 1. A 4i lomeno minus 1 je méně 4i. To je první kořen. A druhý máme 3 méně 5 v čitateli, to je méně 2, lomeno 2i. Takže máme, když se pokrátíme dvojky, tak máme méně 1 lomeno i. A úplně stejně jako v předchozím případě rozšíříme zlomek ičkem, abychom se zbavili toho ička ve jmenovateli a dostaneme méně i lomeno i na druhou, což je méně 1. A výsledek je i. Tak. A teď už máme tedy řešení rovnice. První kořen se rovná i a druhý je méně 4i. To měl být středník. Tak. No. Takže v případě, že diskriminant vyjde kladný, tak řešíme tu rovnici úplně stejně, jak jsme zvyklí. No. A pak samozřejmě horší to je, když ten diskriminant je záporný, nebo když ten diskriminant dokonce je nějaké nereálné komplexní číslo.